Scháníš coiny do Fify? Našli v stránku www.fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Zdarece, vítám vás u novýho videa z hry FIFA 23, no a nebo respektive u dalších failů z FIFA 23. Dneska tu máme zase nedělní fail time po minulý pauze. Tu opět pokračujeme tam, kde jsme byli vždycky každou neděli, a to je u Alfixe na kanále, takže kdo byste neznali Alfixe, můžete se podívat. No a dneska tu máme nový video. Ono jich moc tak často nevychází, takže pokud by jich nebylo tolik, tak bychom někdy museli v neděli dělat něco jiného opět. Každopádně dneska tu máme další fail time, no a tohle video se jmenuje No Way This Is FIFA 23. Takže jdeme na to, pojďme se podívat, co si pro nás Alfix v tom 8-minutovém videu připravil. EA. Aha. Já myslím, že to bude EA Sports. Here we go! Čím jsme to začali hnedka? Čím jsme to vážně hnedka začali? Kolize hráčů, brankáře s hráčema a podobným věci. Ne, to se prostě nemůže stávat v e-sport hře. Přesně, we are back, let's do this! OK, to bylo hodně divný. No. Útočník je nejlepší obránce. Kámo, to byl gol do prázdný brány a on to chytil, ten útočník. Co se tam Počkejte, co se, já to nestíhám. Co se to stalo tady za prvé? Jak se mu to nějak bugalo nebo co? A pak. Ale penalta ne, snad. Kámo, dva jednou radou. Tyvo, to je parkourista tady, ne? Jak dopadl ještě na nohy? Dva golmani, buďme rádi, že aspoň jeden to chytil. A pozor! To tu tady nesmí chybět. Dobrý jméno má to soupeř. Kámo, to je Mbappé, mladej. On fakt vypadal jim Mbappé. Chyto. Já jsem se nedávno díval na čtvrtou sérii Stranger Things. Takže pokaždý, když tam stane něco takového, jak se to tam takhle zamotá ten hráč a odletí, tak si vždycky vzpomenu na Stranger Things. Mario, ale má bodík. Brolin. Uhuuu, ne zas. Kámo, jak se tohle stane, že ten hráč vyletí? Já chci, aby se mi to taky stalo. Dva gólmani na penalty. Cože, oni byli dva gólmani, respektive gólman a Dumfries v bráně. A počkej, cože, you have received a red card and you have been kicked out of match, cože? Tak to byla nejlepší penalta, co mohla být. Kámo, to je prostě, když ten gol máš dostat a všechno se to odráží proti tobě. Vždycky. Myslím si, že souhra obránce s golmanem na profesionální úrovni. Hráč to chytil rukou prostě. Stranger Things opět. Cože? To kde se dá nastavit, aby tam bylo tolik sněhu? Vlastní. Kámo, tak to bylo hustý. Mexiko 2-0 Kanada a tam si z toho roztačí. Oh my god. Dámy a pánové, co to je toto? Teleporty a ne, golman nesmí přejít za čáru. Hustý. Nový skills od Haalanda. Jak se tohle stane? Nedáš gol. Jo, tak dáš, golman si ho dá vlastní. Terian Rinic. Marquisio! On to ten golman protečoval do brány. Proč největší... Ono
On odešel s golmanem, ale stejně to sejmul. Proč největší nebezpečí pro golmany jsou vlastní obránci? Penalta? To nebyla penalta, no, no. Kámo, Messi, jak to prodal tohle? Stegen. Novej kapitán Barcelony tohle udělá. Dobře, golman si na to počkal. On je uvězněn. On ho nechce pustit, ten brankář, on ho šikanuje. Juric. Smithrow. Smithrow v bráně, v pohodě. Fanoušci, ten tam... Ne, hráč tam má čůra v růžku. Del Piero. No. Ne, to nedá gol. Extrém, extrém prostě. When he tries to waste time, jo, když se snaží zdržovat. Kámo, hej, ale víte co? Když se snaží zdržovat, jo. Foot Champions a zdržuje samozřejmě ten, co vede pravděpodobně. A jmenuje se FCZ. Není to, nebo má zkratku FCZ, není to náhodou nějaký Čech? Nedívil bych se. Bilou. Znáte jakýho Bilou? Nice. Tyč. On upísk offside nebo co? Pokud se vám dnešní video líbí, tak samozřejmě nezapomeňte hodit na tohle video like, případně odběr na tento kanál, ať posuneme se zase dál ke 100 000 odběratelům. A to je vše, co jsem vám chtěl říct, prostě like a odběr na video. To je vše. To bude rána. 122 km v hodině, to byla rána. Já nevím, proč to chytáte, obránce? Opět zase brankář s obráncem, to je největší problém v této hře. Mbappé, mladíčký talent, Mbappé! Břevno. Dobrý, ale golman to chytne, dal si vlastní gol. Dobrý obranný zákrok. Oh, no tak to odkopávej, když tam jsou hráči před tebou. A teleporty, to se mi stalo jako jedna z těch věcí. No. Kurtova, co jsi to udělal a proč jsi to udělal? A z toho je penalta. A rozhodčí. Dámy a pánové, odběr na tento kanál samozřejmě. Co se tady stalo? On to loboval, ale chyt to. Reflex time. Jo, on tady hlavičku je. Dva on je vteřinu brání a on pak skočí. Máte to dobře podobný drezy. Wasting time, opět zase zdržuje. A já můžu za Mourinho. Taktika Jose Mourinho nebo co? What? Chyto. Ale na gol má docela dobrý zakončení. Jsi chtěl dát free win, že jo? Nebo chtěl dát free win. Chorý! Kámo, chorý! Čorý ve fejlech! Hebo, čorý, chorý. No tak to je extrém, vždycky tam je nějaká česká stopa, mě přijde v té FIFě. Sorry, what? Hele, on to nahrál tak, že byl faul na půlce a udělal z toho penaltu. To je vzácnost útočníka vybojovat penaltu. Zase vyběhnou, ne? No jo. Klasický momenty. Moj. Frankie de Jong. Jako, můr docela průhodný, musím říct.
To nesmíš řešit, to tam je pořád takový věci, že to jde skrz hráče. Co dělá ten golman? Co dělá ten golman a proč se tam vyměnil s hráčem? Ter Stegen, drž to! Vámo! Takhle to funguje, abyste si nedali góly, když je golman v bráně, tak balón vám zůstane před čárou. Tak to je rychlost, chase! On písk, konec. Dámy a pánové, to je vše z dnešních FIFA failů. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak tam nezapomeňte hodit like na tohle video, kouknout se na Alfixův kanál, který tady najdete, no a případně i jemu hodit like nebo odběr na kanál. My mu děkujeme, případně mu tady můžete poslat i nějaký vaše faily, který se mu staly. Pokud se ti dnešní video líbilo a chceš příští týden další faily, tak tam hoď like, hoď odběr na kanál, ať je nepropásneš a o ně nepřijdeš. To je vše, mějte se krásně, uvidíme se příště u dalšího videa, no a zatím zdarec.